Tak dobré ráno. Otestovali jsme techniku, máme tady spoustu inovací, které vám chceme dneska i předvést. Já se jmenuji Silvie Píchová, jsem vedoucí programu v Eduinu, kam patří také rodiče Vítáni a já vás zde vítám. Co nás čeká? Rozhodli jsme se věnovat tématu kariérové poradenství. A k tomu, co to znamená vzdělávání směrem ke světu práce. Než se tomu pustíme, tak já bych chtěla na úvod, nebo do toho pustíme, bych chtěla na úvod přivítat a poděkovat partnerům, kteří díky nim jsme tento akci mohli uspořádat a zejména tedy ředitelem místní školy, kde můžeme v tomto krásném sále, myslím, že ta škola sama o sobě má svoje kouzlo, tak bych chtěla zde sem pozvat Miroslava Hřebeckého, svého bývalého, ale i současného kolegu z Eduinu, který se rozhodl, že se vrátí do funkce ředitele školy, že se z řad našich nás komentátorů toho, co se děje ve vzdělávání, zase vrátí do řad těch, kteří přímo jsou těmi, kteří dávají noty tomu, jak vzdělávání žáků vypadá. Tak Mirku, jestli nás můžeš přivítat. Děkuji, tohle jsem to můžeš nechat. Já doufám, že je slyšet i tadyhle odsaď. Takže dobré dopoledne i ode mě. Já děkuju za skvělé představení, zejména děkuju za představení tohohle skvělého baráku. Mimochodem ta prvorepubliková úžasná atmosféra téhle stavby byla jedním z důvodů, proč jsem se právě rozhodl pro konkurs sem. Mimochodem, já jsem si ráno uvědomil, že tady budu dneska vystupovat v troji jediné roli. Že tady budu hostitelem, takže buďte vítáni. Když už jsou rodiče vítáni, tak u nás buďte vítáni. Zároveň tady budu organizátorem, protože Silva říkala svého bývalého kolegu, tak už jsem se chtěl ohradit, protože Eduin je pro mě natolik srdcová záležitost, že doufám, že budu v co nejširší míře moci spolupracovat i nadále, že pane řediteli. A zároveň tady budu i hostem, protože téma kariérového poradenství a obecně všechno, co tady zazní, tak si i rád, pokud mi čas dovolí, vyslechnu. Takže to jsou tři role v jednom. Zároveň bych rád vám představil ještě, teď bude reklamní blok, tu techniku, kterou tady máme zapůjčenou a kterou já, když jsem osobně viděl, tak protože jsem duší hračička, tak jsem si říkal, to jednou musíme mít, tak zatím to máme jenom zapůjčené, doufám, že se nám povede být v budoucnu vlastníky. To je tady ten perfektní catchbox, který vám zajistí, že jakékoliv akce s žáky anebo i nějaké uspávající schůze se trošku načechrají, protože to je prostě dálkový mikrofon, který se dá přihrávat, je bezpečný, protože to je molitanová koule, uprostřed je mikrofon a zároveň slyšíte tamhle tu malinkou krabičku, která dokáže ozvučit celý tady ten sál. Takže já jsem slíbil tomu, kdo nám to zapůjčil, firmě Profimedia, že tady jim umožníme mít tady na tom stolku letáčky k tomuhle sound systému, zároveň je tam na jejich markeťáka vizitka, takže pokud vás to zaujalo, neříkám, že to je úplně levné, ale zejména vy, co jste z pražských škol, kde ty provozní peníze nejsou až tak úplně napjaté, jak jsem docela s překvapením zjistil, tak možná, že vás to také osloví, jestli máte nějaký velký sálek nebo vás napadne jiná možnost. Já nebudu dlouho zdržovat, kvůli mě jste určitě nepřijeli, takže já předám zase slovo Silvě a buďte tady prostě ještě jednou srdečně vítáni. Děkuju. Tak, s tou, my slibujeme, že ji otestujeme za chviličku, tady tu krabičku, ale ještě bych předtím chtěla poprosit zástupce dalších dvou partnerských organizací této konference, a to Centra Euroguidance při Domě zahraniční spolupráce a Fórum rodičů. Tak poprosím pana Petra Chaluše a paní Anu Vaňkovou, jestli byste mohli přijít sem. Chcete krabičku? Jo, určitě. Dobrý den. Já mám tak krabičku, takovou malou. Myslím si, že to dva, když mluvíme, ale současně. Jo. Já teda začnu, jestli můžu. Já jsem z Centra Euroguidance pod Domem zahraniční spolupráce pod MŠMT, takže jsem vlastně ze státní organizace. Centrum Euroguidance tady má pro vás třeba zajímavé publikace zdarma. Tím se odlišuje od Eduinu, tím se nechci jako vytahovat, ale je to samozřejmě z peněz Evropské unie, jsou publikace o kariérovém poradenství
a budu tady mít prezentaci a jsme rádi, že Euroguidance, které i například Silva a další z vás dobře znáte, se mohl stát partnerem této konference a přispět drobnými předměty a knihami vlastně ke kvalitě této akce. Máme tu i prezentaci na téma evropské inspirace v zapojování rodičů do kariérového poradenství. Tak. A já jsem slyšet snad, já jsem ráda, že jsme se tady dneska setkali na této konferenci, já jsem tady jako zástupce Fóra rodičů, která je organizací s celonárodní působností, organizujeme různé besedy, setkávání, kampaně. A právě nyní je docela důležité, stojíme na tom, že komunikace mezi školou a rodiči je velmi důležitá, proto jsme tady. A stojíme na třech pilířích naše organizace, a to je kvalita vzdělávání, rovný přístup všech dětí ke vzdělávání a participace rodičů na vzdělávání svých dětí. Takže roste nyní zájem o společnou komunikaci a proto jsme se tady taky všichni sešli a doufám, že si tu konferenci užijeme. Máte tam hezký letáček, doufám, že se stanete příznivci našeho fóra rodičů v materiálech. Tak děkujeme. Tak předám. Já zároveň řeknu, že máme tady kameru, to znamená, vy, co jste zde, jste si přišli tu konferenci užít na vlastní kůži, ale my samozřejmě budeme dále propagovat, to si myslím, v tom je síla Eduinu, k tomu, abychom mohli vlastně co nejvíc rozšířit to, co tady dneska bude řečeno. Já když už jsem u těch partnerů, tak to vezmu rovnou dohromady a to, že bych ještě chtěla poděkovat, kromě již zmíněných, kteří tady osobně jsou, tak bych chtěla poděkovat řízení školy, máte tam časopis ve své složce, potom bych chtěla poděkovat agentuře Jinači, která nám pomohla s propagací a bakalářům taktéž a máme i tu možnost, dneska budeme tady mít nějaké občerstvení od Bageterie Boulevard, která nám taky poskytla k tomu nějaké pochoutky, které si zažijeme společně. Ale abychom otestovali ty inovace, tak pojďme se do toho pustit. Nejsem nikdy se nebám moc silná v tělocviku, tak doufám, že vás někoho nezraním. Když jsme u toho kariérové poradenství, pojďme si takhle hodit do sálu tu kostku, kdo ji chytí, ten ji chytí zkrátka. Ale když se řekne kariérové poradenství, jedno, dvě slova, co si s tím asociujete? Jakmile řeknete, hoďte prosím dál. Uvidíme, co nám z toho vznikne za řetězec. Souhlasíte? Tak já posílám někam. Příprava na budoucí povolání. Obecně budoucnost. Komunikace s žáky ohledně jejich volby, co si přejí, zájmy, schopnosti, dovednost. Pomoc dítěti. Já si vybavuji třeba nenaplněné ambice rodičů. Celoživotní vzdělávání. Poznání svých silných stránek. Můžu tady? Už to padlo, ale v kontextu s těmi dětmi, tak rozhodně pomoc dětem a rodičům při výběru budoucího povolání nebo směru života. Už na vás? Můžete nám dělat vás, to výborně, tak vám moc děkuji, vidíte, že že nás to nějak aktivizuje. A já už bych teďkom, kromě toho, že nás po přestávce bude čekat občerstvení, které bude hned u vstupu, budete tady s námi, pojďte s námi strávit oběd, pak nás čekají workshopy, které budou tady v místnostech, kam jste se zaregistrovali, ještě někteří nám přibudou až na workshopy, tak pojďme rovnou se pustit do programu.